Tak, zatímco žulu najdete poměrně snadno na větších územích a skoro, skoro v masivních i pohořích nebo ve jiných celcích, tak tady vidíme dalšího zástupce hlubinných vyvřelin, jmenuje se Gabro podle naleziště v Toskánsku v Itálii. Zase, když se podíváme tak můžeme vidět jednotlivé krystalky právě jednotlivých e, minerálů, které tu horninu tvoří. Najdeme tady e, velké, velké kusy plagioklasu, najdeme tady, e, najdeme tady hodně biotitu, a jsou tady různé rudní minerály, které mají tu tmavě černou, tmavě černou barvu, třeba zde. A hlavní složkou je tady samozřejmě pyroxen, občas se tam vyskytne nějaký amfibol. Tenhle ten, tenhle ten zástupce je specerát u týnce nadsázovou. Když se podíváte třeba na mapu, na mapu, kde se gabra u nás vyskytují, tak jsou to poměrně, poměrně malé oblasti. A díky, díky, právě té struktuře, kde, jsou, kde se tady s velmi tmavé minerály, s těmi velmi světlými, tak při vylištění to gabro slouží hlavně jako, deko, jako, dekorační kámen, nepoužívá se třeba na kostky stevní a tak dále, jako, jako ta žula. A právě u těchto těch e, hlubiných vyvřelin, tady máme zase, e, zase tu žulu, e, tak je důležité, že díky té hrubozrnosti e, velmi snadno e, erodují, velmi snadno se e, vy Velmi snadno se z těch kamenů e, vlastně vypadávají ty jednotlivé minerály a v důsledku nějaké mechanické fyzikální eroze se ty kameny rozpadají, pokud se dostanou na povrch a tvoří významný zdroj pro minerály usazené.